Jo, už to dobrý. Pojďte, pojďte, krystal. No tady. Dáhej teda zpomalý. Půjde, stoj, pojď. Krystal, jaký jsi mám? Ráda. Hele, tě já nevím. Ještě ho potěhnu. Pojďte trochu blíž. Co můžu stopnout za vás? Rezbnu dva kryštály po sebe. Mach. Na prvé tam speckuje. Ještě takhle jde na ten nebůh, jo? Teraz začnu. A jdem B. Stoj tu, počkej, kde jsem. A teraz začnu. Já bych takhle dělal lala, kde ne. To víš, že jo, to je pí. Pítě mělo zpět. Ok, stoj, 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 pojďte pryč od něj. Musíš teda pak dávat bublinu, když nemám redukce? Prosím? Musíš teda pak dávat bublinu, když nemám redukce? Až kdy byl kryštály. Teraz daj je mastery. Na kryštálaš. Pojďme, mi to dává později, že dost. Rýchlo, že styku, rýchlo. Já jsem. No. Tam to jsem, tam tě zomně. Dělej berhla s ním. To se řízlo. A jedu tě. Pojďme mi dělej kryštál, teraz. Pojďte na ten kryštál. No bude teraz uklidníme. Nerysuj ti čapinku. Dajte mu stanku. Potom ho dotiahni tak, jak teraz stojí. Pojďte blíž. Kaiden, Kreon a tak dále.
Kto má specku? Já mám Aura Mastery na to. No bo já tam pěkně čeraz, hej? Nemám. Ty kubacha. Tak pěte. Kde z toho bacha? Ještě tak dajte bublinu. Hajde ne. Pokud máš, jo. Krystal. Dobře ti. To je odviní tě. Raz hrnko. Ještě 4 minuty nemůžem. To je blbý. Až se vrátíte, tak by to mělo vyjít na Berserk, tak... Teraz pojďme do něho, tak dajte Bloodbust. Až šel, dáš Bloodbust. Až se zběhnete. Až máš dohodit Berserk, jo, to uvidíš. Tak vojím si hodí pro sebe, víš co? Ano, prosím. Jak se nastíháme s damage, no? A hodně moc. Chyba to ten dealer. No ale prostě je to jeden člověk, tady mi mám každý člověk točí 27 plus. Tyku. Hlavně my jsme se to naučili. Bez bany. O, tyjo, já jsem mrtvý, já můj dám. Tyjo, takový krystal. No, tak ten Tinar by dal těch 12, to je tohle, to už ještě by stejně někdo mohl točit, tak jsme